Impulzy Honzy Benešovského. Naše koalice je pevná jako žula a já věřím tomu, že i lidé postupně začnou oceňovat práci, věci, které děláme. Řekla v rozhovoru pro iDnes.cz předsedkyně poslanecké sněmovny a šéfka TOP 09 Markéta Pekarová Adamová. Pěti koaličnímu kabinetu Petra Fialy přitom v polovině jeho vládnutí podle CVVM věří jenom čtvrtina lidí a bezvýhradně věří pouhá 3% veřejnosti. Jak je to možné? Budeme se ptát právě teď Markety Pekarové Adamové. Dobré poledne, paní předsedkyně. Dobré poledne vám. I posluchačům. Já bych začal tou aktuální soudničkou, o které jsme mluvili i ve zprávách Kratince. Soud pokračuje v projednávání případu bývalého poslance Top 09 Dominika Ferryho, kterého obžaloba vyní ze dvou znásilnění a jednoho pokusu o něj hrozí mu až 10 let vězení. Státní zástupkyně před chvílí navrhla v závěrečné řeči trest kolem 3 let. Tak mě zajímá, jak tu kauzu vnímáte s odstupem času po více než dvou letech. Teď je to na nezávislých soudech, nikoliv na nás politicích, protože co se týče té politické roviny, tak jsme se samozřejmě okamžitě k tomu postavili jasně čelem. To není úplně obvyklé v České republice, jak víme, někteří politici pokračovali i ve funkcích premiérů, jakožto obžalovaní a chodili k soudům a podobně. Tak v takovéto míře se samozřejmě od nás nedala očekávat taková bohorovnost. My jsme se naopak k tomu postavili jasně. Dominik Ferry skončil ve straně i jako poslanec okamžitě, takže teď už je to jeho osobní záležitost a já si myslím, že brzy budeme všichni vědět, jak to tedy skutečně bylo nebo dopadlo a nezbývá než respektovat výnos soudu, protože justice je u nás nezávislá. Takže TOP 09 nikdy nepatřila k těm a její představitelé k těm, kteří by na soudy utočili, vyvejeli tlak a podobně a nerespektovali třeba jeho rozhodnutí. Mluvila jste ještě s Dominikem Ferrym někdy od doby, co skončil kvůli této kauze v politice? Ano, asi několikrát, ale jako člověk, se kterým jsme se setkávali další čas předtím, tak jsme samozřejmě v nějakém kontaktu byli, ale naposledy už je to hodně dávno. A co vám říkal? Hodnotil to tak, že se pokládá za nevinného i v tomto soukromém rozhovoru mezi vámi? Já to nechci, jako asi nechcete, abych vám říkala, co bylo součástí soukromých rozhovorů. Já si myslím, že to není vůbec podstatné ani to není podstatné teď vlastně v současné situaci. Zkrátka je to jeho spor, který je u soudu, soud nějak rozhodné a já se k tomu absolutně nemám důvod víc vyjadřovat. A mrzí vás to z hlediska ztráty politického talentu, protože on on oslovoval velice šikovně mladé lidi, uměl to na sociálních sítích a tak dále. Tak jestli z hlediska politického talentu vám to není líto? Mě to mrzí z lidského hlediska, protože si myslím, že pokud bude uznán vinen, pokud opravdu takové činy udělal, tak jsem se i já vlastně velmi mílila v jeho osobě, ale myslím, že je důležité, že probíhají u nás prostě v tomto směru vyšetřování soudy zcela nezávisle. To je celá co k tomu ještě můžu říct. Marketa Pekarová Adamová je teď hostem vysílání Rádia Impuls. Děkuji za ten komentář k aktuální věci a pojďme teď tedy na politiku. Já jezdím do rádia kolem takového obrovského billboardu, na kterém jste vy usměvavá a heslo Myslíme na budoucnost. Tak mě zajímá, jestli v té budoucnosti vidíte TOP 09 v České poslanecké sněmovně po volbách v roce 2025. No samozřejmě, o tom nepochybuji. Jo. Nepochybuji o tom, a protože my prostě máme jednoznačné ukotvení na české politické mapě, máme své jádro voličů, které je velmi pevné a nepřicházíme o něj a nebudeme o něj přicházet ani v budoucnu, takže já jsem přesvědčena o tom, že budeme moci ty věci, které realizujeme a právě jsou zaměřené na nejenom přítomnost, ale zejména právě budoucnost realizovat i v dalších, po dalších volbách v další vládě, protože věřím tomu, že to nebude jenom otázka členství v poslanecké sněmovně, ale přímo i součástí vlády. Vy určitě čekáte po zkušenostech z minulých rozhovorů, kdy podniknu výpad Kalouskem, tak já to udělám právě teď. to máme za sebou hned v počátku rozhovoru, protože ex-minister financí, bývalý předseda top 09 Miroslav Kalousek, v reakci na kroky této vlády napsal na síti X. Cituji, volili jsme mezi neodpovědným zadlužováním a prohranými volbami. Zvolili jsme neodpovědné zadlužování a prohrajeme volby. On tak využil, pan Kalousek, ten slavný výrok Winstona Churchilla o válce a hambě. A moje otázka je taková, to, která vychází z toho výroku. Jestli nemáte pocit zvládnutí pěti koalice, že jste si naštvali obě ty party. Jednak tu, která by vás nevolila z principu, což je jasné, což se dá očekávat. Ale i tu druhou, jako je... Jejíž součástí i Miroslav Kalousek, například, kteří prostě nevidí ty e, zásadní reformy, které jste slibovali, kteří vám vyčítají, že je to příliš měkké, to, co děláte, protože nesnižujete e, ten schodek tak, jak by oni očekávali, a tak dále. Tak jestli vlastně jste si nenaštvali obě ty voličské skupiny. Já chápu, proč to někdo v jeho pozici říká, protože samozřejmě obhajuje politiku, kterou dělal, když on sám byl ministrem a vlastně se k tomu období stále vrací, jakožto své vlastní obhajobě. Ale myslím, že právě tehdy jsme se mohli poučit z té zásadní chyby a říkal to pak zpětně i Karel Schwarzenberg, který v té vládě také seděl na postu neekonomickém, že reformy musí být dělány více sociálně citlivě. A toho, z toho jsme se poučili, protože pokud nejsou sociálně citlivé, zajistí ten sociální smír ve společnosti, tak byť jsou třeba dobře míněné, tak ve finále jsou jenom dobrým podhoubím pro všechny kritiky. Ne z té hodně pravicové strany, ale právě naopak z toho více levého pojetí, toho více sociálního možná a znamenají vlastně velmi krátkou životnost těch samotných reform. Protože jak víme, tak nečasová vláda sice prosadila třeba reformu penzí, ale hned sobotková vláda poté jej bez náhrady zrušila a takových kroků udělala pak ta další reprezentace, ať už sobotková nebo Babišova vláda mnohem víc. A vlastně ty dobře míněné reformy dopadly všechny špatně, protože spadly pod stůl a jenom byly dobrou živnou půdou pro všechny, kteří se vlastně obracejí na ty voliče, kteří nemyslí na budoucnost, ale myslí jenom na tu současnost, přítomnost. Promiňte, my to nemusíme ale soustředit jenom všechno na Miroslava Kaluska, jsou tady i další, které bych mohl citovat. Ano, a já ho to můžu podepřít třeba analytikem Danielem Prokopem. Pro Echo 24 je doslovná citace. Mělo se škrtat mnohem víc, daně se zvyšovat ani nemuseli, když budu citovat například Daniela Prokopa. Tak znovu, jestli ty reformy, které jste slibovali, a zároveň nezvyšování daní, které jste slibovali, jestli zkrátka dobře jste k těm reformám nepřistoupili z principu špatně. Víte, nikdo nám z nich, nekry, a teď nemám na mysli jenom tyto dva citované pány, ale vůbec nikdo nám také nevyčítá, že jsme rozhodně neslibovali zastropování cen energií, že jsme neslibovali to, že budeme plošně právě ceny energií dotovat jak lidem, domácnostem, tak také úmyslu. Já si pamatuji, jak jsme tady před zhruba rokem slyšeli, že všichni zmrznou a všichni zkrachují přes tu zimu, protože nebudeme schopni nahradit tak rychle ruský plyn, na kterém nás Babišova vláda udělala stoprocentně závislými, nebo téměř stoprocentně závislými. A my jsme to dokázali a ani jsme nezmrzli a ani se mohutně nekrachuje. Takže toto všechno bylo z něčeho potřeba zaplatit a tyto kroky jsme také nemohli předvídat, když byly volby a v té kampani jsme je neslibovali. To nám ale nikdo nevyčítá, ani se zmíněných, takže já myslím, že je důležité, že vláda dělá to, co je správné. To, co je potřeba, to, co zajistí ten sociální smír, jak jsem zmínila, ale také zajistí to, co jsme taktéž slíbili, že nenecháme nikoho padnout. A skutečně náš sociální systém, ta sociální síť je přesně taková, jakou potřebujeme, aby lidé, kteří se třeba dočasně ocitnou v nouzi, v tíži, tak měli možnost se na stát obrátit, ten jim pomohl třeba se přes příspěvek na bydlení, aby právě ty zvýšené náklady, které oni sami si nesmí, způsobili, byli schopni pokrýt. A není to žádná ostuda, že si o takovou pomoc řeknou. A druhá strana toho je, že pokud bychom takové kroky nedělali a opravdu se soustředili čistě jenom na tu, to ozdravení veřejných financí, což je pro nás priorita číslo jedna, top 09 z toho rozhodně neustupuje, tak bychom ale opomíjeli právě třeba s i budoucí ekonomický růst. A top 09 přichází i s návrhy, jak jej nakopnout, protože to je zásadní pro celkovou kondici země a naši prosperitu, čím lépe se nám bude dařit jako ekonomice, ekonomicky, tak tím více vybereme na daních, aniž bychom je zvyšovali, ale vybereme víc na daních a tím více budeme možno, mít možnost třeba investovat do infrastruktury, do dobrého školství, zdravotnictví a dalších věcí. Když jste, když jste řekla jméno Andrej Babiše, tak další silné výroky, vy jste ho rozběsnila ve sněmovně minulý týden, když jste mu připomněla mrtvé za covidu když on byl premiérem, Andrej Babiš potom hřímal, co si to dovolujete proti argumentoval mrtvými na COVID zase za vaší vlády. Když se podíváme na fungování některých složek zdravotnictví za vás, tak rok váš minister válek sliboval penicilin, rok nebyl v lékárnách, nebyl enviar. To, endiarom, nejde, to s váma nesouhlasím. Vystupoval v řadě na řadě tiskových konferencí a my jsme potom a nejenom my další novináři obvolávali ty lékárny a ta realita byla taková, že skutečně přes jeho sliby ten penicilin nebyl v těch lékárnách další léky, syrupy pro děti na bolesti a tak dále. Tak se nabízí otázka, jestli za toho covidu, kdyby vy jste byli bývali u moci, jestli by to nebylo stejné, ne, ale ještě horší. Tak podívejte se, to nemůžeme porovnávat, když to nemůžeme zažít. Dvojí realitu se nikdy nedá prožít, ale na konto Andreje Babiše. On přece ve všech těch projevech, které měl, jako mimořádné projevy v televizi k národu, také řekl, že bere veškerou zodpovědnost za to, co se děje. On je bral a v porovnání s ostatními zeměmi jsme skutečně měli počet přepočtu na obyvatele, počet obětí jednu dobu úplně nejvyšší a opravdu jsme se pohybovali na těch čelních. My si to místech. pamatujeme, my jsme ho taky s tím konfrontovali, samozřejmě tedy s těmi čísly. Jako to, že není schopen si sám tu zodpovědnost opravdu vyvozovat, to je vizitka jeho vlastní. A já jsem mu to připomněla, protože on tyto fakta nerad slyší, ale já nepotřebuji si o něm nic vymýšlet, na rozdíl od něj. On se nás potřebuje vymýšlet různé lži, tak nám stačí říkat o něm pravdu. Jak tak, hodnotíte ministra válka, když se podíváme na fungování rezortu zdravotnictví dnes? Co se týče těch léků, tak nemáte pravdu v tom, že by ty léky, které slíbil pan minister, také v republice nebyly. On vždycky řekl, v jakém horizontu, v jakém počtu tady budou a opravdu ty dodávky došly. Je potřeba si uvědomit, že během. Trh sléky fungoval bez toho, aby do něj zasahovalo ministerstvo a ministr. A to se bohužel změnilo za covidu, ale i dřív bývaly problémy s výpadkem nějakého léku. Na to se bohužel trochu zapomíná, takže to není situace zcela nová, ale ano, chápu, že to nikoho nezajímá. Je potřeba se k tomu postavit čelem, což pan minister také udělal. A teď máme novelu zákona o léčivech, která zajistí i to, že až budete zase příště obvolávat ty lékárny a budete si vybírat takové ty menší, které logicky jsou v tom. Jakoby distribučním portfoliu, ty, na které ten distributor myslí až na poslední řadě, protože bude o ty velké, kam chodí víc zákazníků, tak to je prostě sou, součástí toho trhu. Tak on bude moci jako minister a ministerstvo zasáhnout do toho, aby i ty malé lékárny v menších městech měly nějakou část těch dodávek na svých pultech, protože to dnes nemáme v zákonech a to nikdo z předchůdců a pana ministra válka také ani nez, nezajistil a neřešil. Takže od, to toho, minister, od toho zákona si slibujete dělat. definitivní vyřešení, řešení této situace s to výpadky To takhle říct, protože výpadky léku to není jenom o distribuci. Výpadky léků, je o tom, že jsme zcela závislí na azijských dodavatelích a protože tady nemáme tu výrobu samotnou velkou. Andrej velké bych části. říkal, že by zavolal do Zentivy a vyřešil by to. Jasně, ten by všude sám zajel a všechno zajistil. Viděli jsme, jak sám říkal, že bude rozvážet roušky za covidu a podobně. Nevím, u mě nebyl, nevím, jestli u ostatních lidí byl. Já to beru s úsměvem, tady ty jeho sliby, je to mikromanažér a asi takhle fungovat premiér úplně nemá, ale co se týče vlastně měla válka, tak ten má jasný tým, který už přes rok pracuje právě na tom, aby se ta situace s léky řešila. Ona totiž není jenom v České republice, ona je ve celé Evropě, všichni ministři se s tím potýkají v každé zemi. A je to i tím, že právě jsme si zvykli na to, že u nás třeba ten, protože farmaceutický průmysl, co si budeme povídat, to je chemický průmysl, takže ho u nás nemáme, že je vlastně příliš špinavý a že raději jsme za to, že ho máme někde v jiný, na jiných kontinentech, ale pak, když se přetrhají různé vlastně řetě dodavatelské, tak jsme ti, kteří tím také samozřejmě jsou postiženi. A on brzy představí i další plány, které k tomto, v této oblasti má a jednu pozitivní zprávu. No, to není tak, že by tady nebyla vůbec žádná výroba v Evropě, ano, to tady jsou některé a podaří se určitě sem do České republiky i nějaké další výrobce získat. Budeme, a, to, určitě, budeme to určitě sledovat. Máme asi tak poslední tři minuty rozhovoru, pojďme se posunout ještě na jedno téma. Jana Černochová, ministrině obrany, způsobila obrovský poprásk když na síti X napsala, že bychom měli jako Česko vystoupit z OSN, protože OSN podle ní fandí teroristům, to byl ten první tweet, jak se říkalo ještě za starých časů. Fandí podle vás OSN teroristům, když sledujete postoj Organizace spojených národů k dění na Blízkém východě? Tak když se podíváme na to usnesení, které se týkalo Izraela, které se, já chci říct, že Česká republika jednoznačně stojí na straně Izraela, my jsme k tomu přijali usnesení v poslanecké sněmovně jednomyslně. A myslím si, že je potřeba zdůraznit, že Hamas, teroristická organizace, napadla civilisty bez varování v Izraeli, vraždila děti a ženy velmi brutálním způsobem. V přepočtu na obyvatele ten počet izraelských obětí byl ještě mnohem násobně vyšší, než když zautočili na dvojčata v roce 2001, 9. září. Takže tam je úplně jednoznačné, že má právo se bránit a tu situaci řešit. A je vlastně s obrovským podivem, kolik zemí v OSN nechce přiznat Hamásu Právě ten statut teroristů. To takže je vy to byste hlavní. se postavila za výrok Jany Černochové za to volání po vystoupení OSN jako šéfka To mluví. to je velké zkrátky, protože to jsem neřekla. Takže jestli jste to z toho už tak já to dám do souvislosti. Já si myslím, že organizaci máme měnit zevnitř, že by vlastně naším úkolem mělo být právě přesvědčovat partnery v OSN, aby změnili svůj přístup, změnili svůj pohled a byli schopni třeba nahlas říct, že když někdo páchá teror, tak je terorista. A to v případě bohužel, byla schopná úplně minimální část zemí, to bylo myslím 14, které se k tomuto přihlásili, včetně Česka samozřejmě, a to je tou úlohou, kterou bychom měli dělat. Ale já té frustraci při tom výsledku hlasování, kterou všichni vidíme, paní ministrině, kterou ona projevila tímhletím zvoláním, taky chápu, protože skutku je to podivuhodné, že někdo není schopen přiznat nebo říct, ten, kdo páchá terorista. Takže kdybyste dostala tu otázku, tak to fandí OSN svými současnými postupy teroristům, jaká by byla vaše odpověď? Tak většina v OSN evidentně není schopná pojmenovávat věci správnými jmény a tím může vytvářet dojem, že je vlastně víc na straně těch teroristů. Ale uh, fandí nás, nebo nefandí, tady podle vás? Takhle to nedá se asi podle mě říkat, protože to je většinou, nebo to je roz, rozhodnutí nějaké většiny a ta většina zkrátka v tuto chvíli chrání spíš než fandí, já bych řekla. Chrání teroristy. Za mě je to OSN taková... chrání teroristy. Já vím, Říká, že vy máte šedská, nej, no, já vím, že máte rádi tady tuto titulkovou zkratkovitost, ale oni ty věci nejsou černobílá a nejsou ani zkratkovité a není je možné takhle jednoduše říkat, proto to říkám v tom kontextu a byla bych ráda, aby ty věty nebyly vytrhávány z kontextu. Je tady kritika toho výroku. Politický geograf Michal Romancov označil výrok ministrně Černochové za nekompetentní a nesmyslný pro seznam zprávy. Vy přesto se, řekněme, v té emoční rovině za ten výrok Jany Černochové stavíte? Já jsem řekla ještě jednou, aby to bylo pochopeno a zcela jednoznačně to zopakuji. Já jsem řekla, že bych nevystupovala z OSN, že bych tu organizaci měla, měnila zevnitř. Ostatně Česká republika usiluje o to, aby byla nestálým členem Rady bezpečnosti. Ale vidíme to nejen v případě Izraele, ale i v případě Ukrajiny, že ve chvíli, kdy zkrátka má právo VETA, zrovna Rusko, Čína v Radě bezpečnosti, tak se nikam dál neposuneme. Proto bych se soustředila na organizace, jako je NATO, Evropská unie a další, kterých jsme také členy, abychom zůstali jednotní a v těch organizacích jednotní jsme a jsme vždycky na straně té oběti a ne na straně toho pachatele. byť mnozí to tady také spochybňují a to mně přijde třeba mnohem skandálnější než to, co se teď děje kolem tohoto tweetu, paní ministrině, že tady máme celou řadu politiků, kteří říkají, nedodávajme zbraně Ukrajině, nechme je na holičkách, ať v té válce prohrají, nám to je jedno, hlavně když ta válka brzy skončí, oni ať klidně své území předají agresorovi, tedy Putinovi. A to, že Putin jednoznačně říká dlouhodobě, a stačí ho jenom poslouchat, že chce obnovit sílu Impéria Sovětského svazu, kam mimochodem Československo do té sféry patřilo, také do té sféry jeho vlivu, tak to tady nechává všechny v klidu. To mě třeba znepokojuje. úplně poslední otázka, paní předsedkyně. Uh, už jenom krátkou odpověď poprosím. Vy obhajujete za pár dnů. Uh, Post předsedkyně Top 09. Mluvila jste o tom právě v rozhovoru pro IDNES, kde jste říkala, že ještě není jasné, jestli budete mít někoho jako protikandidáta. Už to jasné je? Už jste o někom takovém slyšela? To nebude jasné do poslední chvíle, protože i na samotném sněmu může kdokoliv ještě být navržen, víte může teď může o někom? kandidovat. A současné chvíli o někom sice nevím, ale já se i tak na ten s velice těším, protože věřím tomu, že já z něj vzejde zase velmi dobrý tým lidí, kteří budou kooperovat a já bych byla ráda v jeho čele. Říká předsedkyně poslanecké sněmovny a šéfka TOP 09 Marketa Pekarová Adamová. Moc děkujeme, že jste přišla, že jste si našla čas na naše posluchače a mějte se pěkně naslyšenou. Děkuji za rozhovor, hezký den. Impulzy Honzy Benešovského